Vítejte na gymnáziu s ekonomickým zaměřením. Přesvědčíme tě, že investování na finančních trzích a podnikání zvládneš i ty. Proto jsme tu my, abychom efektivně investovali na finančních trzích, výnosy zaúčtovali, řádně zdanili, ale také podnikali či se zabezpečili na důchod. Na konci studia dokážeme správně poradit sobě i ostatním, jak investovat vydělané peníze, nebo navrhnout podnikatelský plán, či ušetřit na daních. Po skončení studia můžeme pokračovat na vysokých školách s ekonomickým zaměřením, jako Vysoká škola ekonomická, či Česká zemědělská univerzita, nebo nastoupit jako účetní do firem, i jako pracovníci do finančních institucí. Jestli tě zajímá tvoje finanční budoucnost, přidej se k nám.